Krásný den všem. Tentokrát se hlásím z jižních Čech, konkrétně z kempu Rusalka. No, my tomu říkáme Temelín, protože je to takový poslední záchytný bod na cestě sem. No a proč jsme tady? Ono, přes víkend se tady bude pořádat takový komornější sraz starších BMW, označených jako Power & Classic. A vždycky je to takový fajn, spíš prostě rodinný. Není to nějaká divočina, ale je to takhle vždycky na konci prázdnin tradičně spojený s takovým tím posledním letním odpočinkem. Samotný kemp tak není úplně žádná moderna, jsou tady takový chatičky společných takhle ty umývárky a taková jako spůdka. No, podle takových hodnocení na Google, tak tam bych asi si to vypučil. Tam jedno takový bylo, že prostředí retro a ceny pokrokové. Jako, musím říct, že kdyby se od tohle člověk odprostil, kdyby si jako neřekl to, že se tady zaplatí poměrně dost těch peněz, tak je to jako v celku hezký. Je tu ten klid, jako úplně nic zásadního tady jako špatně není. Jasný, že třeba ty chatičky, tak sem tam něco úplně nefunguje, nebo jako trošku ta špína takhle dobrý, jo. Ale to, že když tak řeknu za ty 3 dny, tak to ubytování, já nevím, jako no to šlo snad skoro na 5000 jako pro 2, s tím, že jsou tady příplatky snad úplně jako za všechno. Za to, když člověk si zaparkuje takhle auto u chatky, tak se platí snad 120 Kč za den a prostě podobné věci, jo. Takže tohle je takový jako, no až usmírný, dobrý. To asi nebudem řešit a nebudem si to tím kazit. Takže právě jsem si to takhle po ránu tady prošel, aby jsme viděli, jak to vypadá takhle bez nějakých těch elementů, bez toho, aby jsme tady nikomu moc zasahovali do soukromí a hlavně si užijem ten samotný sraz. Naločíme si auta. No a tady to vypadá, že sice někdo trošku posrával, ale vlastně byli jsme varovaný, že tady v noci docela žije a žádná party hardce nekonala. No pak, jako, že to řeknu někde v 11, tak všude tma, všichni jako v klidu, všichni spali. Tak úplně nevím, no, kde se to vzalo. A také říkám, dobrý, zase si vyspat v klidu. Ale čekal jsem, jo, že bude nějaká divočina. Já to přijde ještě dnes, jo. Takže, kdo ví. Tak jo. Tak jdu zpátky a ještě možná trošku zalehnout. Je potřeba si v tomhle horku rozdělat grill. Ale ten výrobek. Máme večerní chod. Je tomu takový těstoviny dokonce. Zatím je relativně klid. Nic se takhle večer neděje. Se takhle stmívá. Kolem tý 8 je přece jen vidět. Začíná podzim. Jenom děcka hrajou. Tohle taky pohodička. A pustíme si ten Clash. Máme zde sobotní ráno. Přibyli nám tady sousedi a určitě přibylo i více nějakých aut. Už je tady poznání plnější. Co se týká noci, tak jako jo, tak lidi se jako bavili, ale myslím si, že tak nějak normálně. Že žádná nějaká šílenost, takže asi docela v pohodě. No je to asi jako prostě v kempu, ale žádný nějaký noční omezovače nebo něco, že by se nedalo spát. Jo, úplně dobrý. Sem tam už někdo žije.
jsou 2:38. Možná bychom to mohli projít ještě i kolem té restaurace. Jestli tady je vlastně někde co mají dobrýho. Ale že tady vidíme, jo. Tačka, sušička. Jaký ten ceník, to tady máme česky. Ale přesně, jo. Lichotky, jo. Takový 1000. Třeba za osobu noc. Škuchatě. To stejně nevím, jak to úplně vychází. Ještě máme za jednu osobu. Chatku, protože jsme byli na 15. Ale jako, já nevím, no. Ani o tom. Půjde asi tak se parkování 120 Kč. Ty lůžko je tam 120 ještě. Což taky neříkali třeba, že k tomu nějak je. Nevím, je to nějaká záhada. Ale to jsem vidět úplně nechtěl. Jo, je to moje to. Ach, tak nějaký normální, ne? Ale se je langoši, a tady nevíme nic. Nevím všechno. Zatím tajný. Jo, tady je to. Toho daleko víc. Já už je vidět, jak se tady plní. A tohle je třeba dobrý. Kva. Bojová nádherně. Jo. Sýdůka. Ne, tak to je fakt jako... To je hodně parádní. Ale kdyby to jelo, tak by se mi to i takhle vlastně líbilo. Víš to, tak jako zachovat, aby to mělo podlahu. Tak to je taková správna. No tak, teď snídaně. Pak umejit auto. No to taky bude čas. No a začne se něco dít. Tak jo, máme 11 dopoledne. Trošku se začíná plnit. Ta kola. Pěkně manuálovka. S tím volantem M-kovým. A je moc hezká. A nedovedl další. Na moji. Na ty Alpy na kola. Nějakou akci. A je šedivka. Origo rádio všechno. Volant. Pěkně trošku jiný zvučka. A hned vedle M5. Pro srovnání. Je 34. Ale zrovna ta fialová s tím šedým spodkem, taková ta dvoubarva. Tak to se mi vždycky hrozně líbilo.
Ale jinak spíš asi mám radši ty Alpiny. Ale obojí je parádní. Proč ne? Třeba právě na to prošívání v sedačkách a tak. A právě ty kola, když jsou na tom ty poklice, tak je to taky hrozně líbí. To je prostě ta snad nejlepší kombinace, taková ta fialovka. S tím okolo. Jo, a i tady ty sedačky. Polohu, že... Jdeš do bufetu, nedejme? Já mám bufet. To je šest. A tam jako je nějaký 3D tisk. A tady to jsme prohlíželi ráno, ne? Ta je úplně dobrá, jak je takhle bojová. Ta žák tam, ale všechno tak... Ale to je prostě neskutečný to. To sice ani není patina, jo? Ale ono to nějak drží pohromadě. A přitom to vypadá takhle. Strašně super právě. To je kontrast stejně. Recaro, no. Recaro to má taky spočítaný. Do elektro. Ale ty prej moc nechtějí, no. Ono ani elektro moc nikdo nechce, tak... Není co. Sedmičky zůstaly jak naposledy. Naše zelená potvora. Nekryj. Tady 28. Těch tady moc není vůbec. Třeba ten světlej hadr, ten je dobrý v tom. Ještě se sportama. Že? Ale 34. Říct taky bývalo vždycky víc. Jo. A ještě. To je jedno kabro akorát. Na 30 Česku dáma spoustu dřeva, tak je taková do luxusu. 23, co? To je další pěkný kabr. Máme 30 Česky. Přitom zvenku taková nenápadná, ne? No, kompaktňáček. Mají dost kompaktů. Je další. Pouška siren. Už se z toho stává klasika tady.
Kde ty stotují zase s střechou? To už je bral? Je to... Takový právě polka byl takový nenáročný. Když to má nějaký čtyřválec, tak to pojede full. No vlastně je ta 52 je dobrá. Jaký vždycky. A může to stát kdekoliv, prostě venku a všechno. Ještě jednou zkusíme kompakt, takhle zkouška. Když byl někde za pár, tak bych si to s tou rulovací střechou nějaký možná ještě vzal. Jako kůh. Další blbost. No, co to něco říkat, abych věděl, jestli to vynechává, nebo to nevynechává. Už je to dobrý. Záleží, kam zalezlo. Ale to je z červeného srdčka. Jo. Asi dobrý. Bavorák má ta levandule. A jo, tak je to dobrý. Asi to bude zatím stačit. Tak to samozřejmě bude člověk muset projít ještě víckrát, co se děje novýho. Ale jo, pěkný. Tak to funguje dobře. A zatím mi to počasí jde. Ono teda kolem takže dobrý den, jedný si... možná, tak uvidíme, co bude pršet. Tu na šestém ročníku Bavarian Classic. Dneska budou k obědu takový klobásky, nějaký s něčím. Pikantní by měly být. A to počasí vypadá tak jako zvláštně, no. Možná bude nějaký bordel přece jenom. V jednu se odjíždím na spanělou jízdu, teď máme 12. My napojeme právě trojkou, sedmičku tam necháme zaparkovanou. No a je to takový jako, úplně to nepůsobí dobře. Tak máme tady první kapičky. Přece jenom dešť se tomu nevyhnul. Nedá se nic dělat, no. Auta teda ještě nějaký přibyly. Asi úplně ne tolik, jak se čekalo kvůli tomu počasí. Nedá se nic dělat, no. Nevím ani vlastně do muzea čeho, jedeme. Paráda. No a k 38. Dorazila tady ještě Alpina. Aby to byla komplet ta řada. Tak konečně vyjíždíme na tu spanělou jízdu. Původně to mělo být v jednu, ale nějak to nevyšlo. Máme skoro 2/4 na 2. Ale ono to asi kvůli tomu dešti. No. Přeci jenom se to dá pochopit. A už se tady různě řadí, tak snad. Mláka boula, to je taková divoká. Tak už jedeme. Nakonec je to docela slušná kolona, akorát ta 90 mezi to úplně nezapadá. Ale zaparkuje mi to někam trošku bokem, aby jsme nekazili ty klasiky. Ale jak je to pěkný. Jsme
jsme na náměstí v Týně nad Vltavou, teď mě zajímalo, jak tady bude probíhat to parkování, jo. Že pořád to ještě takhle různě najíždí. Tak co se vlastně bude dít? A vlastně to nějak vejde. Co by ne? Vlastně tady aspoň dopředu. No a déšť pořád neustává. Se to dneska nepovedlo úplně. Ale tady je nějaký chlápek. Tady taky. Tak hodiny takový. Tak na to, že to museli tak nějak vypilovat ručně. Oh, takový různý kameny tady mají. Oh, to je něco takového pravěkého, jakože mohylové hroby. Zajímavý. Oh, tady je člověk. Nokia. Ještě tu mají nějaký kočárek. No jak to máme z muzea všechno? No teda stále trošku prší. A už to je nějaký zlý. Tak už jsme na cestě zpátky do kempu. Teď už přestali ten déšť, takže nakonec to počasí. Možná i bude příjemný. Pak má být hodnocení vozidel, vyhlášení a tombola. No a to bude asi z programu všechno. Jsem zvědavý, tady si jaký přibylo nějaké auto za to, co jsme byli pryč. Ale nevidím to úplně, no. Protože když pršelo, tak se sem nikdo takhle nehnal přes celou republiku. Dobrý, fotečka, děkujeme sedmičkáři. Echty. Tak vezmeme echty. Takže kategorie echt. Třetí místo, 26 E3. Tak jo, ještě nemáme
lísky na tombolu, to bude za chviličku. Máme jich docela dost? Tak máme po tombole, tady máme festu, takhle mol. To určitě ukrad nějaký zaměstnanec. Tady toho psa, takhle kejve tou hlavou. Vodu do odstřikovačů, to letní nikdy nedávám, tak to asi budu se vypít. Asi bych to vypil radši než ty vína, ale ono to nikomu udělá radost. A v poháru tam máme ještě takový BMW náušnice. To jo ne. Jsou si udělat nějaký džíry. Tak už jedna skráme Bčů. Pustíme si k tomu výměnu manželek, který byla dobrá ve středu a vlastně sraz je u konce. Jo, nakonec se to povedlo, nebylo to vůbec špatný. Ale to je kvalitka. Takhle to máme rádi. Ne?